a drazí rodinní příslušníci a vážení hosté, Mr. Mayor, Generals, dear family members, distinguished guests. Přestože téma dnešní konference je osoba generála Moravce a spojení s vojenským zpravodajstvím v roku 1948, dovolím si zmínit jako velitel 6. skupiny speciálních sil tři témata, která já vnímám jako velmi důležitá. Although the topic of today's conference is the personality of General Moravec and his work with military intelligence until the year 1948, I will mention three important topics I do consider as a commander of the 601st Special Forces Group. První téma je, že generál Moravec byl v prvé řadě voják, tedy dříve než byl zpravodajským důstojníkem, tak byl vojákem, který bojoval na bojištích první světové války. Bojoval v Polsku, Rumunsku, Řecku a v Rumunsku byl v bojích také raněn. The first thing is that General Moravec was a soldier first before he was a intelligence officer. He did fight in the First World War. He did fight in Poland, Romania, and Greece, and he was injured in a fight while fighting in Romania. Druhé téma, které bych chtěl zdůraznit, je potom jeho role v československých výsadcích na území protektorátu Čechy a Morava. Moje vnímání důležitosti propojení zpravodajské služby, nebo zpravodajských služeb a speciální sil. Po ztrátách našich občanů, kteří bojovali hnutí odporu na území protektorátu Čechy a Morava, nabyly výsadky na důležitosti a ve výsledku bylo nasazeno přes 100 našich občanů na naše území a bylo provedeno téměř 40 výsadků. The second topic is the deployments of Czech teams or Czechoslovak teams on the protectorate Bremen and Meran.